Vítejte u dalšího dílu našeho podcastu Digitální kaleidoskop a tentokrát natáčíme opět v našem už tradičním prostředí, v našem obytném autě a pořád ještě natáčíme na konferenci Reshopper, kde jsme právě zaparkovali náš obytný vůz a máme tady pozvané naše hosty. Mým dalším hostem je Jardéníček, Janíček, majitel Děkovačky a Filboxu a budeme se bavit primárně vůbec o nějakým sběru alternativních nebo alternativním kanálu, kde získávat nějaký zajímavý lídy, zajímavý objednávky, zajímavý, zajímavý klienty. Takže Jardo, vítej, díky, že jsi přišel. Super, děkuji za pozvání, díky, že tady můžu být, to krásný auto. <laughs> Kdyby bylo moje, bylo by to lepší, ale je to jenom pučený, takže je krásný, ale o tom žádné. velký díky patří našemu partnerovi Amazing Campers, který nám právě tohle obytný auto pučili, takže a v tomhle podcastu jim takhle můžeme i poděkovat. Hezká vzůvka. A teď pojď, pojďme, pojďme na to, co vlastně jsou dneska vůbec nějaký alternativní kanály pro vůbec jako sběr nebo získávání nových lídů, nových zákazníků, nových kontaktů. Jasně. Díky za dotaz. Já bych to tady možná postavil ještě vlastně úplně na začátek a my, my si jako můžeme říct, že tady jsou vlastně nějaký alternativní marketingový kanály, jako je třeba affiliate marketing, jako je e email marketing, jako je marketing přes telefon, telemarketing, nebo jaké je třeba marketing na děkovací stránce. Ale možná bychom mohli aj říct jako ze startu hnedka, že vlastně proč vůbec ten marketing alternativní vlastně jako chtít nebo chtít mít a tady na to vlastně jako mám takovou jako jednoduchou v podstatě odpověď a to je ta, že ty tradiční marketingové kanály a ty tradiční, ty tradiční marketingové kanály beru jako je Google, jako je Facebook, jako je Heureka, kde standardně vlastně, uh, standardně vlastně bude ta konkurence vysoká, ty ceny reklamy se budou zvyšovat a zvyšovat, což jako každý, kdo to poslouchá a má e-shop, tak to asi vidí. Teďka ještě třeba v s pádem temu na český trh, tak to můžou vidět jako, Úplně, úplně všichni, naprosto. Takže vlastně, takže vlastně, jak já to vidím do budoucnosti, tak ty alternativní marketingové kanály jsou potřeba. E-shopaři by je měli chtít mít, měli by je využívat, a to právě proto, že je to zase něco, nějaký jako doplňkový kanál, který je možný přilepit k těm standardním marketingovým kanálům a díky kterým se můžou buď odlišit od konkurence, utíct konkurenci, anebo nějakým způsobem prostě zvyšovat svůj obrat svýho e-shopu. Ono tady ještě zajímavý že to nejvlastně není jenom jako e commerce že protože když se bavíme o alternativních marketingových kanálech, tak jasně, pokud budu brát čistě marketplace, jako je temu, který jsem vpadlo, investovalo pár milionů korun a v zásadě tady dělá jako neuvěřitelný zásek a dělá tak trochu bordel v tom našem českém rybníčku a myslím, že pokud si někdo chce poslechnout názory na tému, tak, tak je Ruslan z je ten správný člověk, takže si, pokud vás to zajímá, jak se dneska e koukají na vpát tému tady do českého prostředí, tak se najdete nějaký rozhovory s ním a myslím si, že dostanete hodně zajímavý feedback. Je to, jak se na to kouká on, jak se na to možná kouká ta e komunita. A za mě totiž alternativní kanály, že primárně i ve smart emailingu se věnujeme v osobním biznesu, a tak je to o hledání alternativních marketingových kanálů, protože pořád platí to, že ty náklady extrémně rostou. A Takže, co je dneska za tebe opravdu ten jako alternativní kanál? Mm -hmm. Jo. Um, když to vezmu obecně, ta co by jakoby mělo definovat ten alternativní nebo ten dodatečný marketingový kanál, tak je to to, že ten marketingový kanál, třeba řekněme, řekněme že se budeme soustředit na e-commerce, na reshopru, tak ten vlastně alternativní marketingový kanál ti nikdy nebude pravděpodobně dělat 50, 60, 70% obratu tvýho e-shopu. To znamená, bude ti dělat třeba 10, 15, 20%. Je to teda nějaký dodatečný marketingový kanál do toho mixu, ale často vlastně nemá potenciál být třeba tím jako standardním marketingovým kanálem nebo tím marketingovým kanálem, kterým vlastně primárně budeš prodávat. Jo, protože vlastně ty marketingové kanály, o kterých já bych tady chtěl dneska mluvit, tak vlastně jako nebudeme si nalhávat asi jako nepřekonej Google Jo, jako Google je všude, je skoro ve všech zařízeních, takže pravděpodobně uh, není možné vlastně, uh, je vlastně jako překonat v podstatě. No a mezi ty marketingové kanály, dneska já považuji například affiliate marketing nebo partnerský marketing. To znamená, uh, mám nějakou síť nebo nějakou skupinu partnerů, nějakých affiliate partnerů, ať už to můžou být blogeři, influenceři, můžou to být cashbackový portály, a můžou to být nějaké specifické aplikace, který, chtějí, který umí marketing a chtějí dělat ten marketing a budou dělat pro tebe ten marketing a jediné, co za to budou chtít, je vlastně nějaká provize z toho, když ti přivedou nějakého zákazníka, který na konci, nebo přivedou návštěvníka, který na konci u tebe udělá objednávku. A to je celý grow vlastně toho affiliate marketingu. To znamená, že vlastně získáváš za stabilní PNOčko objednávky, a to stabilní PNOčko je ve formě uh, provize, kterou vyplácíš tomu affiliate partnerovi. To je jeden z těch kanálů. Další, víceméně další ta skupina těch kanálů, tak se točí kolem uh, té nejzákladnější věci internetu a to je e-mailu. Protože vlastně uh, za mě se dá s e-mailem a e-mailovým marketingem dělat strašně moc věcí a dneska jsme to zrovna tady řešili na stánku a i s, s pár lidma, že vlastně jako ten e-mail marketing vlastně dělá strašně málo lidí a hežopařů a, a ti, co to dělají, tak nám nebyli schopni říct, jako, jestli to dělají dobře nebo ne, nebo vlastně jako nevěděli jsme, jestli, jestli, to dělají správně. Takže třeba jeden z dalších marketingových kanálů, který já považuji za velmi silný, tak je retenční marketing, e-mailový retenční marketing. Protože vlastně ten zákazník tu je nakoupí, ty si ho teda za ty těžký prachy z toho Google dáš k sobě, on ti tam nakoupí, to je super, a teďka vlastně jako ti liží v té databázi a jako co s ním dál, že jo. Tak jako nejlepší věc, co s ním dál, tak je vlastně začít s ním nějakým způsobem e-mailově pracovat. A to už vlastně, jak jako s ním pracovat, to je, to je spíš jako na tebe, že jo, vy jste na to specialisti, ale mně přijde, že tady to je jako skvělý marketingový kanál, který, který je jako velmi, jako velmi dobrý a není zase tolik využívaný, jo? Další marketingový kanál, který může být, tak je třeba přes telefon. Že vlastně, jak se dělá e-mailový marketing z přes vlastně, nebo jak se dělá retenční marketing přes e-mail, tak se ten stejný marketing může dělat přes telefon. Jo, kdy vlastně uh, existují nějaké firmy, který ti, uh, kterým dáš databázi svých zákazníků a oni tě začnou navolávat s tím, že hele, tady jste od nás objednali tyho hořčík by uh, před dvouma měsícema, Nedochází vám, jak jste s nimi spokojení, nechtěli byste znova jako nakoupit. Máme tady třeba pro vás nějaký slevový kód. Takže to je v podstatě ta komunikace, kterou ty budeš standardně posílat třeba přes ten mailing, tak se dá poslat i uh, přes, nebo tak se dá vlastně vykomunikovat i přes ten telefon. A to teďka nemluvím jenom o, o když vlastně ty, ty říkal na startu, že to nemusí být jenom e-commerce, že jo? že vlastně uh, tohle můžou využít všechny firmy, to může by, využít B2B. To můžou využít služby, to můžou využít sáskové aplikace, víceméně kdokoliv. No a posledním kanálem, který považuji za takový, nebo posledním, asi vlastně mám ještě dva kanály, takže jeden z, jeden z těch jakoby dalších kanálů, tak je třeba děkovačka, za kterou já jsem tady dneska na RayShopperu. Děkovačka je vlastně síť e e-shopů, která je propojená skrze děkovací stránku a funguje to tak, že když zákazník nakoupí na nějakém e-shopu, který je u nás zapojený, a dostane se na děkovací stránku, tak na něho, vyskouši, na něho vyskočí malý banner, kde je napsáno: Máme pro vás připravený nějaký dárky. A když na to klikne, tak se dostane na přistávací stránku, kde jsou slovové kupóny, které jsou nekonkurenční vůči tomu e-shopu, ze kterého přichází. Když ten zákazník potom má zájem o ten slovový kupon, tak má jedinou možnost a ten slovový kupon si mu nechat poslat do e-mailu, zase tomu e-mailu. A e, jakmile ten zákazník má zájem o ten slevový kupon, nechá si ho poslat do e-mailu, souhlasí se zasíláním obchodní sdělení toho daného e-shopu, od kterého chce ten kupon. A v té chvíli, kdy on to odklikne, tak děkovačka mu posílá ten slevový kupon a e, zároveň ten obchod, třeba nevím, Kercher, tak e, ten e-mailový kontakt nalezne ve své administraci děkovačky a může ho třeba propojit se Smarty mailingem a začít na něho posílat nějakou e-mailovou automatizaci. A ten kontakt už je jeho. On s tím může dál pracovat. Jo? Takže zase vlastně uh, mně to i přijde vlastně uh, i, s, i s tím mailingem, že vlastně jako dokážeš vytěžit toho zákazníka několikrát. Takže vlastně ty náklady, který ty zdával za to získání toho zákazníka jsou v úvozovkách za začátku jako irrelevantní, protože ty jsi schopnej třeba v rámci toho marketingu, tele, telemarketingu nebo dalších aktivit ho vytěžit vlastně několikrát. A to lifetime value toho zákazníka pak může být 3x, 4 desetkrát 10 větší, než vlastně ta první objednávka, kterou ono tebe udělal. Já, a k tomu mě jenom napadá, je zajímavý, zatím si řekl asi čtyři alternativní kanály a oni všechny jsou tak trošku založený a když nebudu brát úplně čistě jako e-mail marketing, ale afil, děkovačka, tak je to založený na spolupráci, že jo? To, je, to je všechno, to stáváme se do nějaký jako úplně jiný role toho, že je tady doba budování komunit, je tady doba toho, kdy si firmy můžou vzájemně jako pomáhat, jak přes buď afil marketing, a nebo právě třeba jako děkovačka, protože to je jeden z produktů, který podle mě tady na českém trhu na slovensky má obrovský potenciál a má, má ten přesah právě do té spolupráce a toho doporučování, kdy jedna firma, když už teda jako zaplatím ty velké peníze za ten Google, který mi ho přivede, tak já budu ten frajer, který ten kontakt dám dalším firmám, aby ho mohli vytěžit protože vím, že když oni zase zaplatí ty velké prachy, tak za, za, to, že si ho převedou, tak já jim ho dám. Ale vrátím se k Afilu, protože a, mě vlastně zajímá jedna věc, protože e-mail jako takové je tady 50 let, a, 51 dokonce, nebo z takového, a má svoje periody, kdy se říká, kde je e-mail mrtvej. <laughs> a mě zajímá, jak je to vlastně jako s AFIL marketingem, protože to trackování lidí, sledování lidí začíná být mnohem složitější. Není náhodou AFIL tak trošku vlastně jako mrtvej? Já bych to řekl takový to jako klasický uh, AFIL už je zase mrtvej. <laughs> jako už je zase mrtvý SEO a jako už je zase mrtvý mailing v některých fázích. A já říkáš to velmi správně, že, že vlastně ty fáze uh, ty fáze vlastně pořád přicházejí a odcházejí. Teďka se vlastně řeší velký téma kůky z třetích stran, který, se maj, který, mají, zanikat. Jako my třeba v Affleboxu používáme kůky z prvních stran už třeba pět let, takže vlastně jako nás to, nás to, jako v podstatě nějak jako neohrozuje, neomezuje, ale je pravda, že se jakoby stěžuje nějakým způsobem to trekování. Nicméně i vlastně Google používá nějakou formu trackování. Teď jsme se o tom zrovna bavili tady na konferenci, že vlastně je nějaký trend přihlašování těch lidí do toho prohlížeče a že ten vlastně prohlížeč nějakým způsobem sbírá ty data, nebo máš nějaký profil vlastně, jako který je napříč těma webama a ten sbírá ty data. No a jakoby já si myslím, že tyhle velké korporace, jako je Google, tak využijou ty příležitosti, že, že tady jako Evropská unie zakáže jako cookies, a oni si vymyslejí Google Brownies a budou ti za těžký prachy nabízet tu možnost, že ti dají z toho blackboxu trošku informací, aby jsi si mohl něco otrekovat. Mm -hmm. Takže já si myslím, že spíš, že spíš jakoby, um, v jisté fázi a film může být mrtvej, protože vlastně to odvětví se velmi jako rychle uh, biví vyvíjí a velmi rychle jako transformuje. I my třeba s, s Affleboxem se transformujeme trošičku spíš na to, že teďka jsme spíš aplikace na zprávu influencerů. Mm -hmm. Že vlastně se jakoby posouváme trošičku z toho affiliate marketingu a jsme jako spíš jako, hele, pojďte si k nám manažovat influencery. Máte to všechno na jednom místě, máte 200 influencerů, super, u nás je manažujete během jako chviličky, ušetříte na tom strašně moc času a, a papírování. Jo? Takže vlastně i my se nějakým způsobem tomu přizpůsobujeme, transformujeme Uh, myslím si, že nezemře afiliát jako takový, že bude dál pokračovat, ale uh, asi si myslím, že nebude pokračovat v té podobě, jaký pokračuje nyní. Tak ono se tomu říká afil, uh, nebo vůbec af, jako affiliate marketing, že jo? ale je to pořád starý, dobrý doporučování. To, to, není nic jiného, že jo. Je, to, je... je to, ano, přesně tak, jo. Je to doporučování převlečený do nějakého jako fancy slova. Jo, jo takže no. to, že mi tady soused něco doporučil, tak uh, v zásadě Apple na tom vyrostl, že jo. To, že si je... lidi říkali, jak je, jak je, to skvělý produkt a a bez toho, že by na to musel mít nějaký jako, jakýkoliv afil v úvozovkách, tak všichni ty lidi dělali afil, i když za to neměli žádnou provizi, to protože prostě mluví o tom skvělém produktu. Takže on je to sice afilie marketing, je pravda, že nějaká jeho část z největší pravděpodobností už nebude fungovat, jak fungovala, ale to starý dobrý doporučení je tady pořád. A jak říkáš, no, tak je to nějaká forma i právě třeba skrze influencer marketing. Jo, jo a jestli, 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 posluchači, diváci, jestli mají revolutky, Uh, tak v revoluce máš, hele, doporučuji nám kamaráda, dostaneš pěti kilo. To je, to je affiliate marketing, jako to není nic jiného, že jo. Tak on to dělá i booking. Jo, booking, jasně. Jo, Airbnbčko, booking, všichni vlastně jako, hele, doporuč nám hostitele, dostaneš peníze. Doporuč nám uživatele, dostaneš peníze. A to je všechno vlastně jako affiliate marketing. Ale strašně se mi líbí, jak jsi říkal, ohledně těch komunit. Já to jako vnímám dost, že že vlastně jako by celý ten online trh se tvoří trošičku do těch komunit. Protože komunita je něco, co ti prostě ten Google potom nevezme. Že jo? Jo, ten, uh, jestli děláte SEO, tak prostě vidíte teďka, jakým rapidním způsobem se mění uh, výsledky vyhledávání, a jakým způsobem ty výsledky skáčou. Takže vy tady vlastně investujete třeba roky do SEO nějaký peníze, aby vám to nějakým způsobem fungovalo. A teďka najednou Google řekne, ne, no, uděláme to úplně jinak a nejenom 50% trafiku máte dole, 50% návštěvnosti. A, a, teďka si člověk řekne, aha, ty vlastně já mám jako celý svoje podnikání nebo část mého podnikání, že ho se, SEO, dělám PPC, dělám Facebook, část mého podnikání je zcela závislý na jedné korporaci z Ameriky, která vlastně mi teda umožňuje, že já teda získávám nějakou návštěvnost. A když oni se rozhodnou, že jako tu návštěvnost už získávat nebudu, tak vlastně co já s tím udělám. Ale když já budu budovat tu komunitu, když já si kolem toho budu budovat love brand, když já si budu budovat e-mailovou komunitu, tak vlastně ten Google mi do toho nikdy nešáhne, že jo? To, to, jsou vlastně jako by moji, jako fanoušci, kteří mi do toho jako nikdy nešáhnou. A to platí i pro Facebook, jo, pro Instagram, jo. Zase influencer marketing jedna věc, Uh, druhá věc je, že ten, že ten jako Instagramový, uh, TikTokový, Facebookový algoritmus se mění snad ještě rychleji než ten, než ten Takže teďka, když ten influencer má 100 tisíc uh, prostě sledujících a desítky tisíc lajků, tak taky dost dobře zítra nebude mít nic, že jo. Takže jakoby to, celkově ten onlineový marketing se mění jako velmi rapidně a za mě je dobrý mít celou šíři těch marketingových kanálů, nebýt jenom závislý prostě Google, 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 Facebook, ale mít opravdu tu šíři a získávat tu návštěvnost a ty objednávky z více zdrojů. Protože vlastně i tím eliminuješ to riziko podnikání, že jo? Více zdrojů, to je jako kdybys prodával nějaký zboží na e-shopu a měl jednoho dodavatele z Číny teďka, když ten, když ten dodavatel, já nevím, v Číně se udělá jako nová, nová jako nemoc, nebo já nevím, cokoliv se stane, tak, ti za, tak se ti zavře ten dodavatel a co ty jako děláš? Vlastně. No neděláš nic, ale je zajímavý, když o tom takhle mluvíš, tak zase je to klasická marketingová poučka a to je, že tvůj biznis by neměl být závislý na jednom pilíři, měl bys mít aspoň tři, čtyři, pět pilířů a vlastně v ten moment dávají největší smysl alternativní marketingové kanály, Protože jasně, on nebude primární, nebude ti dělat 60-70% tvýho biznesu, ale pokud mám tady primárně 60 a tady mám 10, 10, 10, 10, 10, 10 a hezky si to jako rozprostřu, tak některý může růst, některý může klesat, ale třeba polovina mýho biznesu není závislá právě na tom největším marketingovém kanálu a možná dobrý příběh je i o SEU. Ale ono tohle co se říkalo i v době, kdy přišel Facebook, byl obrovský jako pík, a spoustu lidí se na Facebooku zakládalo skupiny, uzavřené skupiny, protože Facebook řekl, hele, budeme to víc podporovat a pak se Facebook jednoho dne rozhodl, hele, už to vlastně jako tak není. Uh -huh. A ty lidi měli vybudovaný biznesy a najednou ty dosahy a ty jejich příspěvky a to, co oni tvořili, vůbec nikdo z ničeho nic jako neviděl. Yeah. Nebo to byly jako jednotky procent a, a najednou ty lidi jako zjistili, ty ono mi to jako nefunguje, yeah. takže... Přesně jak nebo v těch PPCčkách, jo. O, máš PPCčka, nevím, za krásný, dvě, tři korunky za klik, máš velký vysokomaržový zboží a jenom přijdete mu a máš klik za 10, za 12, za 15 korun A co s tím uděláš? Pokud jsi závislý na tomhle zdroji trafik, jo. Tak buď si šáhneš razantně do marže, anebo teda jako vymýšlíš něco dalšího. Jenomže u těch alternativních marketingových kanálů to je tak, že musíš tomu věnovat nějaký čas, musíš tomu věnovat nějakou pozornost a musíš to vybudovat. A to je i ten důvod, proč tradičně tento temu nezačne teďka udělat v Česku e-mail marketing, hele, kupte si další jako plastovou věc od nás, nechce být zprostej. <laughs> Nebo prostě nepůjde do děkovačky, aby si na děkovací stránku dali kupon. Já hlavně bych je tam ani nechtěl. Takže, <laughs> takže vlastně um, i i, i, ty alternativní marketingové kanály můžou být jako, jako hatch vůči tomu vlastně, vůči těm externím i vlivům, který ty třeba úplně neovlivníš, což vlastně i ty algoritmy, i to temu, i to další vlastně nemůžeš jako nějak odblivnit. To se prostě stává v biznesu a ty se musíš přizpůsobit. Jarda Janíček, alternativní marketingový kanály. Jardo, díky moc za to, že jsi tady strávil s náma čas v našem obytným pojízdným podcastovém studiu a budu se těšit zase někdy jinde někde příště. Díky. Já moc díky za pozvání a těším se na příště. Ahoj.